tedy z místa starostu Jindřicha Hradce, kapitán týmu Vaní Ostrava. Pojď si pro něj. Pochopitelně pogratulovat chceme i trenérovi, takže poprosíme i trenéra ještě, aby přistoupil na chvilku. A teď už máte nad hlavou pohár pro vítěze ligy mistrů České ligy a nebo pohár sel Eurocupu v Třeboni. Vždycky je to obrovská radost vyhrát a já doufám tedy Jindřichově Hradci. Já se panu místo starostu omlouvám, letitý z železná košile. Vždycky je to stejně dobrý pocit, když si takovýhle obrovský pohár odvezete domů. A to je ještě dobrý pocit, až budete starší, když do něj můžete nalejt něco bubline. Vítěz Eurocupu 2014 v Jindřichově Hradci FC